Pojď. Ano. Něco mi chýba? Nemám nějakou večerní robu? Dobrý den, zmrzlinku! Já jako nemůžu padlovat, to nevím. My zapadlujeme za tebou. No, Ježiš, koukejte. Pes. Smokrát. Dobrá. Vy, radši si počkej 10 sekund. Počkej si klidně, jo? Vydechni si, pořádně. To už tak moc děkuju. Ty vlogo. Mňam, čerstvý rohlík, super. Červený. Myslím, jak jsme tady nejedli. Jestli se máš, na konci toho světla je závora, tak tu zkuste nenabrát. Rudný Holanděn, jsme prostě tam parlovali, jsem tam, tam jsem byli a jak naprosto spokojený. Jako. Já jsem tu cákala trošku. Já to trošku skytávala jako. Já mám silný záber. A panička na to není zvyknutá. Tak co, jak se těšíš? Nevím. Bojíš se? Jo. Jo. Ale proč? Nevím, prostě se bojím, nemůžu se bát. Ale já bych měla tebe strach, kdyby si neměla slovo. Očičky pomůžou. Ale zatím si všechno překonáme. Tyhle ty skoby bysme si sami vyrobili a všechno. A pak bysme na tom slízeli dolů. To fakt ne. Jsme byli mrtví asi hned. Já si sama neuvážu ani uzol radši. Žijeme len raz, právě tu a právě teraz. Ale to zvládnem. No jasné. Ten novýho mazlenka. Tak jo, šumce, moje výhra. Klasík! Tam byl klasík. Pod kolečkem. Holky, vodu dejte si, napijte se. Ježišmarja, to je pusinek. Poce. Skupinkové obytky. Já jsem ráda, že jsem jediná plačka. Dneska máte samozřejmě velký štěstí, je volný program. Takže jo. Party. Je ten program? Party. Takže pozor, tam budou rugbysti? Ano. Přesně, čekala jsem na to otázku. Jistě, samozřejmě. Uvidíme, že přijdou. Pozval jsem i rugbysti, uvidíme, jestli přijdou. Tak uvidíme, to je pak do půlnoci, viď?